Dobrého, kde vám přeju, vítejte v našem knižním koutku v naší farnosti Praha Chodov s komunitním centrem Matky Terezy. Dneska jsem pro vás vybral knížečku, takovou vlastně možná až pro někoho možná bude znít jako divné, jak jsem si to mohl dovolit. Je to z nakladatelství Cesta od Josefa Pironeta a Charlesa Leglanda a je to 15 dní s Mahatma Gandhím jako takovým. Je to nazváno vlastně dokonce jako duchovní cvičení 15 dní. V každém případě když se podíváme trošku na teologii jako takovou, tak teologii najdeme v mnoha oborech a v mnoha naukách. A jak kdo si pravil, myslím si, že to byl druhý vatikánský koncel a nevím, kdo to tam přinesl. či to myšlení kolem toho druhého vatikánského koncelu. ze všech možných nauk, filozofií i náboženských systémů si asi úplně nemůžeme brát poznání samotného Boha jako takového, či zjevení, ale nakolik je synchronní právě s Evangeliem a se zjevením, vrcholem zjevení Ježíšem Kristem, natolik se v různých naukách objevuje i tohle boží slovo v tomto světě a proniká do všech možných nauk. O Mahatma Gandhi bychom asi mohli mluvit jako o neúnavným hledači pravdy, protože on znova a znova hledá a hledá cestu. Dokonce někde se praví, že v konfrontaci, nějaké konfrontaci někde Mahatma Gandhi pravil, proč nemůže být křesťanem. A to proto, jak se křesťané k sobě navzájem chovají. To znamená, nenaplňují evangelium. Takže jedno zajímavé, takový krásný moment. Jo? První den a pak se ještě možná podíváme kousek dál. O bože pravdy. O bože pravdy, kterému různí lidé dávají různá jména. Ty však jsi jeden, jediný. A týž jsi ten, který je, jsi ve všem, co je. A přeci to nejsi ty, a v jednotě těch, kdo se sjednocují. Jsi na výšinách i v hlubinách, v nekonečnu nebes, i v přítmí srdce jako nepatrné zrnko. Chválíme tě, pane, za to, že nás vyslyšíš, protože tato modlitba je vyslyšení. Neboť když se společně obracíme k tobě, pozvedáme svou buli, očišťujeme své touhy a jsme ve vzájemné schodě. A co si ještě máme přát, je-li toto naplněno? Ano, co si ještě přát? Leda to, aby to tak bylo stále. O věčný Bože, po celý den a po celou noc leda to, abychom tě milovali dost proto, abychom mohli milovat ty, kdo se k tobě modlí a vzývají tě jako my. Dost, abychom mohli milovat ty, kdo se k tobě modlí a myslí na tebe jinak. Dost, abychom přáli dobro těm, kdo nám přejízlo. Dost, abychom přáli dobro těm, kdo tě popírají nebo tě zneznají a neznají dobro návratu k tobě. Dej nám pochopit tvůj zákon, pane. Dej nám úžaslou a slitovnou úctu ke všemu živému. Lásku, jejím šrubem není nenávist, síru a radost spokoje. Amen. Tuto modlitbu nenapsal Gandhi, ale Lanzadel Vasto není od Gandhiho, je, je však blízká jeho myšlení, jeho výzvou k pravdě, jeho otevřeností vůči těm, kdo se modlí jinak, jsou touhou milovat všechny lidi. Možná byste se mohli rozhodnout, že se jí při těchto duchovních cvičeních budete modlit každý den. Abyste s Mahatma Gándým lépe pronikli do otevřenosti a univerzální lásky, abyste s ním postupovali cestou, která ho přivedla k tomu, že řekl, pravda je Bůh. Když jsem říkal, Bůh je pravda. Po 40 letech meditací na toto téma jsem dospěl k tomu, že říkám, pravda je Bůh. Jsou totiž lidé, kteří popírají Boha a k popření Boha je vede přímo jejich Zaujetí pravdou. Nikdo však nepopírá pravdu, aniž by to, co říká, zbavil veškeré pravdy. Říct je pravda, říct, že pravda je Bůh, znamená přistoupit na to, že ji budeme neúnavně hledat. Protože jako Bůh je nepoznatelná, nepoznatelná ve svém celku, pro lidského ducha nepochopitelná a přece ji můžeme vnímat, Protože Bůh není idea, ale zkušenost. Říct, že pravda je Bůh, znamená odmítnout, uzavřít ji do dogmat a toho, co se předkládá k věření, protože ona, tak jako Bůh, všechno přesahuje. Není však přesto historie plná násilí ze strany těch, kdo chtěli vnucovat svou pravdu, aby druhé zachránili z jejich omylů? Přistupme na to, že pravdu nevlastníme. Pravda není vyloučena z toho, čemu věříme, je však zatím. Není obsažena ani v tom, čemu věří druhý, ale je v tom přítomna. Říct, že pravda je Bůh, znamená přijmout a sloužit ať přichází odkudkoliv a ať nás to stojí cokoliv. A zároveň ji chránit před lháři, protože pravda je tvrdá jako diamant, ale křehká jako květ v rozkvoně. To, co jsem řekl úplně jako úvod, najednou nám dost nádherným způsobem začne zářit. Protože eh, to, co jsem právě dočetl, neznamená popření dogmat, popření nau nauky, ale vědomí její omezenosti, protože Bůh je větší. Bůh je větší. Eh, je to o tom, že velmi často tlučeme jeden druhého po hlavě pravdou o tom, jak vypadá králík a přitom na králíka jeden kuká ze předu, jeden ze zadu a divíme se, že se nejsme schopni domluvit, protože pravda je větší. Pravda není je jenom pohled ze předu nebo ze zadu, ale pravda je znalost skrz na skrz a ze všech stran zároveň. Tenhle poznání bůh se tak odhalil nám, že dal si jího syna. Pravda je Bůh. Ano, protože vše z něj pochází, od něj pochází a proto tomu dává smysl. A proto on jediný opravdu zná, když použiju tu moji oblíbenou definici pravdy jako schoda výroku s realitou tak on je ve shodě s realitou, protože na to nahlíží vždycky. Jeho výroky jsou ve shodě s realitou, které on nahlíží. On nahlíží v plný síle. Kdo jsem já? On. Jestli mě někdo zná, tak je to on. Ne já. Ani vy. Jestli vás někdo zná, tak to nejsem já. Ale on. Ani vy. Sami sebe neznáte. A celý náš život je v tu chvíli nádherným dobrodružstvím, vlastně objevování, co jsem zač, což jsou druzí, kdo jsou druzí a kde v tom celém takový pravda a láska. Takže přeju krásný čtení, možná toto ještě někde seženete a kdybyste náhodou nemohli, rozhodně se v důvěře eh, obraťte na eh, přečtené knihy Josefa Míčka, jistě vám rád tuto knihu někde vykutá z podzemí a z propadliště dějin neboť opravdu vyšla kdysi, kdysi dávno, když tady je 2002, nebo něco takového, ano, 2002. Takže přeju krásný čtení, povzbuzující a vždycky, když čteme něco, co je, jakoby řeknu, na toho našeho prostoru, buďme si vědomi, že to neznamená opustit své, ale prohloubit své. Objevit více hlubinu svého a opustit všude všechno, kde se mílíme. A přeci nevylít s vaničkou dítě. Takže nevylíme Krista, ale fakt ho poznejme ještě o trošku víc, než ho známe do teď.